To jsem si skočil jenom na placu Morečaje, kde dělala ta moje ženská, kterou vyhodili. Jo, a to je všechno. To je všechno. To je úplně všechno. Ale prostě jenom tady jsou lidi přívětiví. Nejsou zlí. Nejsou zločinci, Ukrajinci. Bože můj. Já chci jenom žít. Jenom žít. Prosím. Každý člověk to má v sobě. Každý člověk má v sobě to jenom chtít. Chtít se projít. Ne sedět na prdeli doma. Jenom projít se. Zkusit mluvit s těma lidma. Oslovit ty cizí lidi. Ne ta televize, bedna, křupky a konec. Nezlobte se na mě. To je můj názor jenom. To je všechno. To je jenom můj názor.